Dobrý den, jsem Olga Ježková. Jsem hudební skladatelka, ale už je to hodně dlouho, co komponuju, akorát, že už jsem dlouho nekomponovala. A čirou náhodou jsem zavítala na koncert Leader Company a tam jsem si všimla, že kromě toho, že ta hudba byla perfektně vybraná, výborná dramaturgie, tak tam se na zeď promítal text, který jsem poslouchala v těch písních a to mě nesmírně inspirovalo a takže když jsem potom byla požádána, abych taky něco napsala, tak jsem kývla, aniž jsem věděla, do čeho jdu. Ano, a pak když jsem se dověděla, že to je k poctě Panny Marie a že se to bude odehrávat v květnu, tak teprve mě zamrazilo zádech, protože jsem si říkala, ale můj vztah k Panně Marii je velice vlažný, byť jsem katolička. A tak co teď s tím udělám? Tak já jsem se vrhla na texty, který nabízí středověká česká lyrika, protože jsem si řekla, že tam najdu tu víru ještě horoucí a k té Panně Marii se bude obracet, ten text se bude obracet tak, že v něm tu inspiraci najdu. A byla to pravda, protože tam jsem našla spřežky a našla jsem tam zdvojený vokály a to, když si jenom přečtete, tak už to samo zpívá, samo o sobě. Nemusíte nic zdlouhavě vymýšlet, ty melodie už jsou tam hotové, aspoň mně si to tak zdálo. Takže mně stačilo si ten text jenom zaspívat podle svého srdce a snažila jsem se to teda nakomponovat pro 2 hlasy a housle, protože jsem chtěla, aby tam tři melodie zněly společně a proti sobě a dokonce jsem si troufla i vzít 2 různý texty a postavit je nad sebe. Vzývání Panny Marie ze středověku a tam k tomu není co dodat a hvězdu mořskou, o který jsem byla přesvědčená, že vůbec k Panně Marii nějak nejde, ale tam jsem se potom dočetla v té středověké lyrice, že to je protože když člověk bloudí v životě, tak se může dovolat nějakého pevného bodu, tak jako se dovolávali námořníci, když bloudili na moři. Tak si našli svoji hvězdu a k té Panence Marii je možno se upoutat k ní jako k tomu středobodu, který vás ochrání. No dobře, tak to je ten můj názor, ale našla jsem si tedy texty, v kterých kromě těch spřežek jsem našla taky původní smysly slov. Uvědomila jsem si totiž, že tam najdu i slova, které v dnešní slova smyslu znamenají něco úplně jiného, než ten jejich původní smysl byl. Například slovo zboží. Totiž my ho dneska vyslovujeme v každé druhé větě a nikdo si neuvědomuje, že původně to bylo s boží, tedy to, co dostáváme od Boha, tedy s boží pomocí. Další slovo divně, když je něco divné, tak my už to vnímáme úplně jinak, než to bylo od toho původního zdroje, totiž od slova div, tedy zázrak, tedy zázračně. A už jenom v první verši nebo v první sloce vzývání Panny Marie jsem to všechno našla. O přeslavná Matko Boží, to je první oblouk. O přeslavná Matko Boží. Druhý oblouk. Nebeská ctí rajské zboží. To je obyčejná molová, ale pak se to zvedne do dur. O dostojná svatý chválo. A pak je zvolání. Tobě se divně dostalo. Tobě se divně dostalo, tedy zázraku se ti dostalo. No a tohle stačilo jenom zabalit do nějakého nebeského obalu, ale ten nebeský obal v mém podání asi nebude úplně konzonantní, nebude takhle krásně libozvučný, bude třeba to nebe, ty oblaka budou možná někdy k neskousnutí, ale to už všechno padá na moji hlavu.
A ještě nad tenhle text jsem postavila ten druhý, současně s ním znějící o hvězdě mořské, jak jsem říkala už, že jsem to už povídala o té hvězdě, kdy se námořníci obracejí na něco, co jim může dát ten záchranný bod. No a to je tak asi všechno, co mě k tomu napadá. Ale já bych si přála, kdybyste samozřejmě kromě toho, že si vyslechnete tuhle skladbu, tak našli na tom koncertě, na který přijdete, něco, co vás chytí za srdce a až budete odcházet, tak abyste měli pocit, že jste tam byli dobře a že vás to naplnilo a že vám to přineslo, že vám to něco dalo. Tak jako mě dalo to komponování. To je vždycky nejkrásnější práce, to nakomponovat. Potom to vyslechnout, tu svoji skladbu, to jsou nervy, to je hrůza. Ale ta práce u toho komponování, to je moc krásný. Když bych chtěla, abyste si něco odnesli, no tak vám musím aspoň říct, kdy to je a kde to je. Je to tedy v kostele Panny Marie pod Řetězem a bude to 28. května a já vás tam srdečně zvu a se mnou samozřejmě i Leader Company, která ten koncert pořádá. Ti námořníci, ty si zpívali asi takhle. Zdravá matko přežádoucí, hvězdomořská, ty přespůci, zdravá, ty přemilostivá, zdravá, buď milosti plná. Maria, ty Panno čistá, ty svěšech bludných cesta jistá, k tobě dnešní den voláme a tvé pomoci žádáme.